Přeji pěkný den všem, kteří se zajímají o sport. Mé jméno je David Vavruška a jsem jedním z průvodců podcastu SMT Academy, které se zabývají psychikou ve sportu, emoční odolností, mentálním tréninkem a obecně prací s hlavou ve sportu. Dnešní podcast nás zavede na půdu florbalu, tedy podle mé zkušenosti velmi dynamického, progresivního sportu, který se velmi rychle vyvíjí a má s mentální složkou výkonu velké zkušenosti, protože její rozvoj považuje toto prostředí za samozřejmé. Mým vzácným hostem je Jan Pazdera, špičkový florbalový trenér, který působil 4 sezóny v ambiciózním klubu z Mladé Boleslavi. Byl 3krát v superfinále a také ve finále Českého poháru. Má florbalový titul a je také vítězem Českého poháru. Je trenérem národního týmu florbalistů do 19 let. Honza je trenér a manažér, který hodně lidí překvapil po úspěšných sezónách v Mladé Boleslavi svým přechodem do druholigového týmu Kanoníři Kladno, kde dnes působí. Honzo, vítej v podcastu SMT Academy. Děkuji za pozvání. Honzo, působil jsi 4 roky jako hlavní trenér v Technology Mladá Boleslav, říkám to dobře, Technology. To je něco, jako kdyby si vlastně u nás ve fotbale trénoval Spartu nebo Slávii. Jaká byla vlastně tvoje cesta do tohohle špičkového fotbalového klubu? Já jsem dostal nabídku od generálního manažera Tomáše Pacáka po 2 letech strávených na Vinohradech, kde jsem vedl dospělý tým mužů. V prvním roce jsme z první ligy postoupili do Superligy, kterou jsme pro mnoho lidí překvapivě zvládli udržet, protože ten tým nebyl tak silný, neměl takové zkušenosti, respektive s florbalem na superligový úrovni měl minimální zkušenosti a zároveň i třeba finančně neměl takový zázemí jako ty zbývající kluby. Takže po této sezóně mě oslovil Tomáš Pacák a překvapil tím i mě samotného, že jsem dostal takovou nabídku a ten skok byl obrovský. Takže ty jsi vlastně šel do takového špičkového klubu po 2 letech trénování, říkám to dobře? Ne, to ne. Já trénuji už od 18 let, kdy jsem začínal s trénováním na Moravě, odkud jsem se potom přestěhoval za florbalem do Prahy, protože florbal je můj život, pro mě je to celoživotní fenomén. Vlastně uspůsobuju florbalu naprosto všechno ve svém životě. Mám tady tuhletu profesi trenéra na prvním místě a do té doby jsem působil v mládeži a měl jsem vlastně, co se týče trénování dospělého týmu, asi 1letou zkušenost s SSK Future, kde jsme vlastně taky 1 sezonu po složitých situacích v klubu museli zachraňovat, takže to byly moje jediné zkušenosti. No, mě zajímá, jak jsi říkal, zajímavá věc, jestli třeba to, že ten florbal je tvůj život, já jsem to tak jako dlouhou dobu měl taky, je to i moje zkušenost a mně se stalo, že tím hodně trpěl třeba můj soukromý život. Jak to máš ty? Mám to přesně tak, jak říkáš. No. Trpí tím ten soukromý život, ale já mám okolo sebe lidi, kteří prostě dokázali přijmout, že jsem takový, jaký jsem a vidí, jak to mám nastavený i rodina, takže přizpůsobují plánování tomu, jak prostě plyne sezona, jak jsou ty vrcholy a já jsem dlouhou dobu se snažil prosadit v jiný sféře, kdy jsem prostě měl jinou profesi a florbal byl koníček a to mi úplně dobře nefungovalo a byl jsem rád, že mě právě i rodina podpořila v tom kroku, abych všechno vsadil na tu florbalovou kartu a dneska mě ten sport živí a žiju s ním 7 dní v týdnu naplno a jsem ohromně spokojený, protože mě to opravdu naplňuje a baví mě to. A když jsem s tím trénováním začínal, tak bych určitě nikdy neřekl, že tu kariéru, kterou teď mám za sebou a doufám, že ji ještě před sebou, tak že si prožiju tak, jak si ji prožívám. Honzo, podcasty SMT Academy, stejně jako celá SMT Academy, je o hlavě. Je to o mentálním tréninku, je to o psychologii ve sportu, je to vlastně o té poslední složce, která podle nás rozhoduje, vlastně, jestli jsi úspěšný nebo ne. Takže myslím, že některé ty věci u tebe budou zajímat přesně ohledně této složky. Mě dost věcí u vás v tom florbale jako fotbalistu fakt jako zajímají hodně a jedno z nich je to finále. To, co máte, protože vím, že vy jako florbalisti máte prostě závěr sezóny, je to vaše superfinále. Ty jsi mě byl 3krát, většinou to bývala plná hala, úžasná atmosféra. Jaký to je vůbec? Řekni mi, já to neznám, řekni mi, jaký to je. Tak já jsem to superfinále znal z tribuny, jako fanoušek, kde musím říct, že jsem měl i nějakou jako představu toho, jak to
probíhá a byla mylná. Když jsem si to potom zažil, tak to bylo jako velký vystřízlivění. Je to ohromně specifická záležitost, i včetně třeba toho, že příprava na standardní zápas, to, jak standardní zápas probíhá, tak je v tomhletom směru to superfinále zorganizované úplně jinak. Po 10 minutách jsou minutové power breaky, kde já jsem si nechal měřit třeba i statistiky, kde se prostě dost často pak stane to, že ten tým ztratí tu aktivitu. I příprava na to superfinále, hráči někde musí 20 minut čekat po rozcvičce, než proběhnou veškeré ty rituály, které tam jsou, aby mohli nastoupit na ten sportovní výkon. Zároveň asi pro mě jako takový největší ponaučení, protože jsme v Boleslavi měli ten kádr hodně nabitý, měli jsme 3 plný 5, tak ne vždycky tady ten široký nabitý kádr je právě tady do tohoto jednoho utkání výhodou, protože většinou v tom zápasu jsou úspěšní ty týmy, který to dohrávali na co nejméně lidí, a já jsem tyhle ty zkušenosti sbíral postupně. Takže to samozřejmě i ovlivnilo to, jak jsem ty jednotlivý superfinále jako trenér prožíval, a i to, jak jsem na ně jako trenér ten tým připravoval. To je zajímavá věc, jsi říkal, tam jsou určitý přestávky třeba, které si to dobře chápou jako trenér, vlastně můžou ten tým rozhodit, pokud na ně nejsou připravený. Tam jsou ty minutový třeba reklamní vstupy, jestli se nepletu. Tak dá se na to třeba vůbec připravit, nebo? Můžou tomu týmu samozřejmě uškodit, když třeba má to utkání rozehrané dobře, má zrovna nějakou převahu, ale úplně stejně tak mu můžou pomoct. Stejně, jestli se nám to dá připravit, těžko říct. To je taková jako věčná alchymie, kdy já jsem si třeba po vždycky tom posledním absolvovaném superfinále myslel, že zase jako mám o něco lepší know-how a že to příště zvládnu líp, a ne vždycky tomu tak bylo, protože je obrovský rozdíl, jak to superfinále samotný probíhá, jestli je to spíš ofenzivní zápas, což z těch 3, co já jsem hrál, tak jich moc ofenzivních nebylo, takže čím těch gólů padá míň, tím je napětější ta atmosféra, tím víc vnímají hráči i trenéři, že na každém tom příštím momentu záleží, že to utkání může ovlivnit. Je to opravdu specifický v tom kontrastu toho, že vlastně do té doby, aby se ten tým do toho superfinále dostal, tak absolvuje ty série. A ty série jsou trošku v tomhletom odlišní, nebo ne trošku, výrazně odlišní, protože hrajeme na 4 zápasy vítězní a je tam dost prostoru na ten reparát. To v tom superfinále prostě není. Tam každá neproměněná šance, každý špatně odbraněná situace může hodně jako zacloumat s mentální odolností a psychikou toho týmu. Tak, jak třeba jako se cítí trenér při tom finále samotným, jestli cítí to obrovské jako napětí, a jak pracuje třeba trenér se svojí psychikou při takovémhle zápase? Já jsem se na to první superfinále připravoval ve spolupráci s Radimem Valigurou, mentální kouč, kterého jsem tenkrát využíval, a já jsem měl nějaké očekávání. Měl jsem očekávání, že na mě asi dolehne nervozita. Očekával jsem, že 12 000 diváků na tribuně, že to bude specifická atmosféra. Nakonec to tak vlastně vůbec nebylo. A to, jak jsem se připravoval, tak vlastně vedlo potom až možná moc k velkému klidu v mojí hlavě. Ale vlastně to první superfinále jsem naprosto vůbec jako nevěděl, do čeho jdu. Právě skrz ty rituály a tadyhle ty pauzy, kdy to je opravdu specifický. A v těch zbývajících superfinále tak musím říct, že se taky projevovalo, že jako tým jsme byli zkušenější. Ty kluci měli o jedno superfinále zažitý víc než já a dokázali, znali třeba i takovýhle akce z reprezentace a dokázali se na to líp připravit. Ale já vlastně po těch 3 superfinále furt ještě nejsem přesvědčený, že bych sobě v hlavě měl, že mám jako 100% recept na to, jak takovýhle zápas zvládnout. A jako statisticky, když se podívám zpětně, tak ty série jsme měli víc zvládnutý obecně. Já jako trenér líp zvládám ty série než ty jednorázový, ty ultimátní zápasy, takže je to věc, na které já cítím, že budu určitě potřebovat do budoucna pracovat, až zase takovýhle utkání budu hrát. Ne, to o té zkušenosti teda? Osobní? Určitě. To znamená, že bys dal třeba 6-7 takhle finálových utkání. Myslíš si takhle? Myslíš, že třeba ten trenér, pokud má třeba i florbal, jakýkoliv, čím víc má těch zkušeností, že fakt je lepší, že umí tyhle ty zápasy třeba zvládat, koučovat a tak dále? Jednoznačně. Ono taky záleží to,
jaký trenér to je. Já jako trenér nemám za sebou úspěšnou hráčskou kariéru, kde bych třeba takovýhle velký zápasy hrál a měl jsem zkušenost s takovýhle akcemi, takže kolegové moji, kteří třeba proti mě v tom superfinále takhle stáli, tak vlastně byli v té roli úspěšných hráčů a měli aspoň tu zkušenost, že tu akci zažili jako hráči. To je 100% velký rozdíl. Je to o zkušenostech, ale samozřejmě je to o tom, jak ty zkušenosti člověk zvládne zúročit. Jestli se ponaučí z nějakých chyb a dokáže na ty chyby reagovat. Takže je to kombinace těchto dvou faktorů. Co jsi tam ty jako trenér, jako člověk, třeba po té mentální vlastně složce, po té odolnosti vlastně těch finálech naučil nejvíc? No tak jednoznačně z toho sportovního hlediska největší ponaučení pro mě bylo, že očekávání toho, že budu v zápase třeba ve stahování sestavy, což je velmi důležitý, jít prostě na to, mít ty hráče, kteří hrajou ten zápas nejlíp, ty nejlepší hráče co nejvíc na tom hřišti, tak očekávat, že v tom zápase se jako ukáže, který ty hráči jsou, takže to vlastně bylo naivní, protože tam je 12 000 diváků a každý z těch kluků se chce prostě předvést. Nejlepší možný výkon v sezóně oni podávají v takovémhle utkání. Zároveň určitě důležitý umět si poradit s tou důležitostí, protože občas to svazuje ruce, ale v tomhletom směru to není jednoduché a je potřeba s tím týmem pracovat dlouhodobě, aby co nejméně byl závislý na těch faktorech, který nemůže přímo ovlivnit. Třeba jaký metr určí rozhodčí do toho zápasu, nebo jaký situace na tom hřišti se dějou, jestli je tam nějaká sporná branka, nebo jestli se hraje víc přesilovek, jestli jsme tu přesilovku proměnili nebo neproměnili. Mít jako co nejvíc tu herní stabilitu a co nejvíce koncentrovat na ten čas před sebou a soustředit se na to, co se bude dít a ne na to, co se stalo. Ale určitě nejzásadnější pro mě to stahování té sestavy a udělat ten třeba netolik populární krok, protože pokud někteří hráči ten zápas nedohrajou a máte titul, tak vám to odpustí, ale pokud si zahrajou a ten titul nemáte a cítí třeba ten tým, ale hlavně pak já cítím, že jsem třeba proto mohl udělat víc, tak to je špatný pocit, s kterým se potom blbě funguje. Pracuješ třeba ve své hlavě jako trenér taky s tím, že ty hráči něco umí. Já tu zkušenost mám jako taky, ale čím je ten zápas větší, třeba nervóznější, nebo právě jako jedno finále, že tam pracuješ i s takovým tím, jako že ten hráč na tom psychicky má nebo nemá na té labilitě. Jako pracoval jsi takhle s tímhletím, s touhletou věcí nebo vůbec? Pracoval, ale málo. Dneska zpětně už vlastně v Boleslavi nejsem 2 roky. Cítím, že čím dál tím víc, aby ty hráči cítili tu podporu, že i když třeba prožívají ten moment tak, že je to trošku mentálně ovlivní, tak aby od toho trenéra cítili, že on je tam posílá na to hřiště, aby co nejvíc dělali ty věci, v kterých jsou silní, aby tu podporu měli a aby ten trenér na ně tlačil, aby právě ty věci, které je definují ty hráče, ty které vytvářejí tu jejich hráčskou identitu, když je prostě někdo střelec, tak nemůže řešit to, jestli z prvních 2 střel byl úspěšný nebo nebyl úspěšný, ale musí se do těch situací tlačit dál. Takže dneska bych určitě tady v tomhletom zápase víc si s těma klukama tyhle situace prošel a co nejvíc se snažil je posílat do těch momentů, v kterých jsou silní, protože když se pak zpětně na to podívám, na ty top zápasy, tak ty hráči se pak přesně z těchto situací prosazují a je to jenom o tom, jak často v nich jsou. To téma je blízký, protože já jsem samozřejmě ve své fotbalové kariéře hrál jedno finále poháru, mám vlastně tohle takový to buď a nebo, mám taky vyzkoušený, mám to za sebou, tak právě třeba by mě ještě zajímalo ve tvém případě, jestli teda okolik se lišila tvoje příprava, hlavně třeba podle mě na tu mentální řeknu za sebe, že v tu chvíli v tom finále už je taková ta kondiční stránka, tak taktická, jakoby to jde trošičku jako stranou, že fakt je to finále. Podle mě je to hodně o hlavě, hodně o tom, jak kdo v tu chvíli ten moment jako zvládne. A nakolik byla tvoje příprava jiná než oproti normální třeba buď utkání klasickému, anebo třeba play-off utkání? Jiná byla, souhlasím naprosto s tím faktorem, že
My jsme v Boleslavi byli a Boleslav pořád ještě je hodně tréninkový typ a má hodně natrénováno a právě třeba v sériích, když jsme tady hráli velmi těžkou sérii s Chodovem, kterou jsme zvládli 4-0 na zápasy, tak jsme dominovali prostě v posledních 10 minutách každého toho utkání, protože se projevila ta kondiční připravenost nadstandardní. Ale to se naprosto smaže tady v tomhletom superfinále. To, jak celý rok jako jsme pracovali na té kondici, proti nám to kolikrát zvládli uhrát týmy, které měli zraněný hráče, hráli v málo lidech, třeba Chodov, ale měli tam ty kluky prostě častěji, takže ta kondice v tomhle směru důležitá není a tu důležitost určitě nahrazuje právě ta mentální odolnost a ta mentální připravenost těch hráčů. Takže tohle to důležité je. My jsme samozřejmě v rámci té přípravy řešili primárně nějakou jako taktickou připravenost a snažili jsme se vychytat pár těch nejzásadnějších detailů, zaměřit se na ty slabiny toho soupeře a připravit se na to, aby na tom hřišti jsme co nejvíc těch situací mohli mít pod kontrolou, tak aby jsme tu převahu v té hře měli my. Ale pak tady v takovémhle zápase se jakýkoliv plán může zhroutit jako domeček, které když máte v druhé minutě šanci, jdete sám na golmana, neproměníte to, tak jako vidíte, kolik lidí tuhle situaci ustojí a kolik naopak tomu momentu podlehne. Vlastně to jediný superfinále, který jsme vyhráli, tak tam byla složitá situace, že jsme už teď nevím, minutu a půl před koncem vedli o 2 branky a soupeř nám v powerplay vyrovnal, my jsme pak vyhráli v prodloužení, takže tohle byl hodně těžký moment, který jsme zvládli. A s ohledem na historii, jakou ten tým měl, primárně tu historii neúspěchů, tak obzvlášť proti tomu rivalovi z Vítkovic, proti kterému jsme stáli, tak pro mě tohle je silný moment, na který rád vzpomínám, jak vlastně ty hráči tu situaci dokázali ustát. A já jsem v ten moment jenom pozoroval, jak vlastně do toho prodloužení vstoupíme. Ještě se nám tam zranil klíčový obránce, takže místo něj musel naskočit mladý, v té době myslím si 19letý kluk, který tam 20 minut seděl, nebyl v tom zápase a zvládl to výborně a v tom prodloužení jsme ten gól dali. Řekl bych i zaslouženě, protože jsme se nepoložili z té těžké situace, do které jsme se dostali. Ty jsi řekl zajímavou věc, jednu mi to jako trenéra teď jako zaujalo, takže připravíš jako tým na nějaké jako utkání a taky jsem se s tím občas jako trošku prál, to znamená, ty jdeš víc po těch slabinách toho soupeře, jako po té taktice, jak jakoby toho soupeře překonat, anebo pracuješ s tím, kdo chceš jako v tom utkání být a z těch silných stránek, vychází z těch silných stránek toho týmu vlastně. No tak já se to snažím napojit, protože pro mě ty slabiny soupeře můžou definovat to, co si proti němu můžete dovolit a já se snažím, abych těm hráčům ukázal cestu, že tady oni jsou slabší a tohle je ten prostor, kde vy můžete využít ty silné stránky. Jo. To pro mě není, budeme měnit něco, co nemáme zažitý, něco, co nemáme natrénovaný, něco, v čem nemáme tu rutinu, protože tohle je jejich slabina. Ale snažím se hledat ty místa hluchý a myslím si, že to takhle i pro ty hráče jako je lepší. Pokud hráč má v hlavě přesvědčení, že ten soupeř je dokonalý v obraně, tak já jako těžko mu budu říkat, že porazíme útočnou hrou na balonu. Já mu musím ukázat, že dokonalý v obraně není a proto ho porazíme třeba tou útočnou hrou na balonu, jestli mi rozumíš. Jinak co se týče toho mentálního přístupu, já to hodně dávkuju individuálně. V Boleslavi v tomhletom směru jsem pracoval s největšíma osobnostmi českého florbalu a musel jsem ke každému z těch kluků přistupovat individuálně a byli lidi, kteří nastavení hlavy a to, na co se mají koncentrovat, řešit chtěli a pak byli hráči, kteří samozřejmě si chtěli hlavně udělat svoji pohodu a jet si svoje rutiny a neměnit. Já jsem v tomhletom to nastavení kluků respektoval. My se známe, máme se spolu hodně debat, to není třeba jako neříká, že to tak není. No. Je hodně té mentální složky. A když jsi mě na to finále pozval, samozřejmě v televizi, tenkrát jsem se koukal, jsem se ho neúčastnil, ale řekl jsi mi o tom, takže já jsem jedno finále tvoje viděl. Jo, a vybavuju si ho a zaujala mě tam, jestli si vzpomínáš, jedna věc, kdy vlastně během toho utkání, kdy byla pauza
a vy jste měli možnost, byla to ta reklamní pauza, kdy jste měli možnost mluvit s těma hráčema, tak vlastně si tě odchytil reportér a vlastně přímo na té ploše s tebou mluvil. Já jsem ti tenkrát řekl, že já jako trenér tak snad vomdl. Já jsem si to vůbec neuměl představit, že teď mám minutu na to, abych s tím týmem mluvil. Myslím, že jste ani nevedli tomu utkání v tu chvíli, a vlastně v tu chvíli si šel jako do televize. To znamená za prvý, jak tohle jako si snášel konkrétně, jo? A to jste museli jako, nebo nemuseli, nebo to povinnost to poskytnout ten rozhovor vlastně skoro pomalu během hry, pro mě neuvěřitelný. Museli jsme to, naštěstí jsme jako trenéři na to zvyklí, protože tohle je definovaný standard v každém televizním zápase a i předtím vlastně ty zkušenosti, které jsem měl z třeba těch finále poháru, tak jsem věděl, že tam tato situace bude. Příjemný to není, určitě. Pro člověka to v tu chvíli jako nemá vůbec žádnou důležitost jako pro trenéra, ale chápu, že se to dělá z nějakého mediálního hlediska, že to může být atraktivní pro ty fanoušky. Takže jsem pak na to byl připravený a měli jsme jako jasně daný, kdo mě v té roli zastoupí a věděli i ty lidi, co v té přestávce budeme chtít řešit. A je to vlastně takový test toho, jak moc ten tým dokáže být třeba i nezávislý na tom trenérovi, což si myslím, že je dobře. Takže ty jsi dopředu věděl, jako kdy budeš dělat rozhovor, jako že se blíží ta pauza, ty jsi měl čas připravit třeba ty asistenty pro to, že oni budou mluvit s tím týmem? Jo, je to, já nevím, je to tak. Tak jo. A ne na asistenty, já si myslím, že tady konkrétně v tomhletom finále jsem to nechal na jednom z těch hráčských lídrů. Já jsem to viděl jsem to v basketu a myslím si, že to není od věci úplně. Že to některý trenéři dělají i cíleně. Třeba nějaký timeouty si dělají hráči sami a to je... Co tomu říkáš třeba? Že vlastně timeout si udělal třeba zkušený hráč, že se trenér domluví s hráčem a udělá to on a trenér poodstoupí. Já jsem to někdy viděl v televizi třeba na basketu. Tak ono se to občas děje, i když se s ním ten trenér nedomluví, že ten zkušený hráč, když vidí, že je potřeba do toho vstoupit. My pár takových legendárních timeoutů ve florbale taky máme. Takže my máme ten timeout jeden proti basketu. Já si myslím, že není zase tak zásadní, kdo mluví, ale klíčový je, na co se ta pozornost v tom timeoutu zaměřuje. Vy máte ve florbale ještě jednu zajímavost. Takový specifikum, já třeba mě opravíš, já to třeba fakt nevím, jestli jako neviděl jsem to vlastně ani v žádném jiném kolektivním sportu. Vždycky po základní části vlastně se vám rozdělí soutěž a v normálních sportech, normální, však to myslím. Jako je běžný, že vlastně tím, že vlastně nalosovaný jsou ty týmy proti sobě, jak dopadly. První s 8, druhý se 7 a tak dále. A vy máte jednu věc, která mě tenkrát, si vzpomínáš, úplně jako šokovala, že vlastně vy, když tak mě oprav, jak to je z té první 4, vlastně si vybíráte ty soupeře. To je prostě podle mě jako neuvěřitelný jako psychologický moment. Řekni mi, jako, jak to vůbec jako vzniklo, jestli už jsi to byl, nebo jak vnímáš tenhle moment? Tak vlastně florbal tady tímhletím krokem chtěl odměnit za tu dlouhodobou práci v té základní části a zvýhodnit ty týmy, který na tom dlouhodobém sportovním výkonu pracovali, protože oni se potom jako to vybírání soupeřů vlastně dělo tak trošku neoficiálně, že někdo si dokázal z té pozice na 7. až nevím, 5. místě říct, tak když třeba tady teď neporazíme tohle soupeře, tak půjdeme víc na tohle, který by nám vyhovoval. Takže jak ten systém výběru soupeře, tak ten systém výběru soupeře samozřejmě má svoje plusy a minusy, ale mně se tady ten systém líbí, protože pokud opravdu makáte až do poslední chvíle, tak záleží vám na tom, jestli skončíte druhý nebo třetí, tak si myslím, že to je jako dobrá odměna. Samozřejmě ne pro každýho, protože se několikrát v historii tady těchto výběrů stalo, že si ten tým vybral blbě, že to i třeba podal ten výběr blbě a vlastně tím ohromně namotivoval toho soupeře, kterýho si vybral a ten je potom vyřadil, takže je to specifická záležitost. Co se jako stalo, jako vlastně, že to mě zajímá, jako čím třeba zkazili ten výběr? Čím jako nakopli toho soupeře tolik? No tak myslím si, že když je ten tým, který si vybírá až moc jako sebevědomý a skoro až jako arrogantní, že to bude jednoduchý, tak že to může hrát jako velkou motivační roli. Samozřejmě pokud si tady konkrétně tak Boleslav někoho vybere do čtvrtfinále, tak za ty 4 roky, co jsem tam byl já, tak jsme neprohráli jediný čtvrtfinálový zápas, vždycky jsme vyhráli 4-0.
takhle to asi ještě nějakou dobu konkrétně tady v českém florbale bude, že tabulka bude mít takovou dominantní pozici. Ale když se tady bavíme o tom výběru z 3. místa, tak to už může být složitější. Mně se to teda nestalo v době, kdy se to vybíralo, ale stalo se mi ještě, když ty týmy byly nasazený, že to bylo daný, že nás vyřadil tady ve Futureu 7. tým, protože šel do toho z pozice outsidera, který neměl co ztratit. Tohle je specifický. No. Tak se to stává, tak stalo se někdy třeba, já nevím, že jste byli druhý, měl by si třeba na 7., že si vybral třeba líp tabulkově postavený soupeře z nějakých důvodů? Jo, mně se to stalo. Zároveň se mi teda stalo, že si nás někdo takhle z 2. místa vybral a my jsme ho sundali z 7. místa 3-1 na zápasy, protože jsme právě ten motiv toho, že soupeř si hodně na nás věřil, tak jsme použili. A mně se to stalo, protože já mám jako celkem v sobě vyladěný jasně kritéria, na základě kterých si toho soupeře vybírám, takže moc jako nekoukám, jestli ten tým je 5. nebo 8. No to je zajímavé, to jsem se chtěl zeptat jako další otázku. Ty říkáš, že ty máš kritéria, to znamená, ty vybíráš jako šéf toho soupeře, nebo do toho zapoješ tým? Ve mně se to, samozřejmě ten názor můj se vyvíjel. Já jsem na začátku, tím, jak jsem s tím neměl zkušenost, tak jsem třeba v Boleslavi a nejenom v Bolce, do toho ty hráče zapojoval. A když jsem znal ten jejich názor a přistaly mi tam pak názory, ale já chci tohle soupeře, a zeptal jsem se proč, což považuji za důležitý, a slyšel jsem od kluků, tamhle se znám s tímhletím kámošem a jsem schopný se s ním někde tady jako hecovat, nebo tady se chci předvést před trenérem, který mě kdysi trénoval, a nějaký jako racionálnější pro mě, z mýho pohledu, racionálnější důvody tam chyběly, tak jsem nakonec dospěl k tomu, že ten výběr dělá to sportovní vedení toho týmu a samozřejmě to musí být v souladu s lídrama toho týmu. No. Nedám vám prostor dneska už do toho promluvit každému, ale já vím, že když ty lídři s tím budou v pohodě, bude jim to dávat smysl, takže to tak bude vnímat i celý ten tým. A tam je důležitý v tomhletom směru, mi vlastně pomohl hodně generální manažer Tomáš Pacák, protože chtěl mít jako jasně pojmenovaný, proč jdeme do toho výběru s takovým a takovým soupeřem. Muselo to dávat smysl, a nejenom smysl třeba sportovně. Jo. Že jsme třeba i řešili, že výjezd na Moravu v rámci nějakého team buildingu a toho, aby ten tým byl spolu, tak když se to dobře načasuje, že to tomu týmu do toho playoff pro dobrou atmosféru může pomoct. Mm-hmm. Honzo, my jsme se potkali před několika lety v Mladé Boleslavi a ty jsi mě zaujal oproti jiným trenérům, ať už fotbalovém, florbalem, jakýmkoliv, svým poměrně silným postojem a povědomím o mentální přípravě ve sportu, kterou si vlastně považoval už tehdy za hodně důležitou. Jak jsi vlastně k tomuhle silnému povědomí o práci s hlavou ve sportu přišel? Tak byla to moje největší slabina jako trenéra. Nevím, jestli můžu říct byla, protože je to věc, na který se pořád snažím pracovat, ale jednoznačně to byla moje největší slabina a první nějaký povědomí jsem získal, protože jsem trénoval v dorostencích a v juniorech syna Mariana Jelínka, tak jsem přišel vlastně s tím kontaktem takhle poprvé s Marianem. Samozřejmě pamatuju si, že jsem za ním jel do Plzně na hokejový stadion, kde on trénoval, poradu, jak pracovat s mentálním nastavením hlavy právě v situaci, kdy jsme prohrávali 2-0 na zápasy, kdy se hrálo ve čtvrtfinále na 3 vítězný zápasy, a první, co mi řekl jako tady na ten můj postoj, pojďte mi, Mariáne, prosím vás, teď tady poradit, ať zítra nebo pozítří můžeme uspět, tak jsem dostal hodně jako jasnou zpětnou vazbu, že jsem naivní, když si myslím, že tak jako kondice se buduje dlouho, tak jako nějaká taktika a herní pojetí se buduje dlouho, tak jako dovednosti se budou dlouho, takže si myslím, že hlava zafunguje na základě toho, že já tady udělám nějaké motivační citáty do šatny, což nakonec u toho skončilo. My jsme ten 3. zápas samozřejmě prohráli. Prohráli jsme ho největším rozdílem. Byl to problém, protože jsem vlastně vůbec nevěděl, jak pracovat s mentálním nastavením hráčů. Nechci říct, že teď to vím, určitě ne, ale dělám v tom výrazně méně chyb než v minulosti. Takže to bylo první nějaké uvědomění, a pak jsem samozřejmě pozoroval
ty rozdíly se to stalo několikrát, že soupeři proti nám, který fyzicky, dovednostně a třeba i herně na tom nebyli tak jako my, tak nás dokázali porazit právě díky třeba lepšímu aktuálnímu mentálnímu nastavení. Takže to byl ten moment, takový ten zlomový, třeba to setkání s tím Marianem Melínkem. A v té situaci, co jsi dělal potom teda? Jakým způsobem se dopracovával k nějakým informacím, co jsi vlastně dělal potom dál? Tak nejdřív jsem se začal zjišťovat sám z dostupných zdrojů, internet, knihy a určitě je to dobrý pro to otevřít si hlavu a poznat nějaký svět, ale pak nakonec jsem dospěl k tomu, že trenér potřebuje mít za sebou ten background od toho mentálního kouče. Když jsem udělal třeba i chybu, že jsem bral mentálního kouče a stavil jsem ho jako do role, že on přímo mluvil s tím týmem a nebylo to tak povedený. Myslím si, že to je moje přesvědčení, čemu já jsem si dospěl, že klíčový je, aby ten mentální kouč byl sehraný s tím hlavním trenérem, protože ten mentální kouč ví, jak ta hlava funguje, ví, jak ty hráče jako obecně nastavit, ale co na koho bude jak působit, tak ví ten head coach. Když on dobře zná ten tým, tak oni v té kooperaci spolu můžou jako dosáhnout efektivnějšího fungování a nastavení v tom týmu, než když ten mentální coach to řeší jenom sám, bez té kooperace s tím head coachem, nebo ideálně s celým realizačním týmem. Zároveň pak jsem si vyzkoušel, co pro mě jako bylo taky důležité uvědomění, že to mentální nastavení hráče nebo trenéra, obecně sportovce, je vlastně v každém prvku, že tak, jak třeba fyzická připravenost může ovlivňovat technickou kvalitu hráče, když je unavenější, tak že to jde dolů. Stejně jako ta technická vybavenost hráče může ovlivňovat to, co on si v rámci hry může dovolit takticky, tak vlastně ta mentální stránka je úplně všude, protože pokud hráč jde na kondiční trénink a není na něj mentálně správně nastavený, tak se může stát, že z toho tréninku nezíská tolik, kolik by mohl. A nebo se taky třeba může stát, že se zraní, protože není v souladu s tím na čem chcete pracovat. A to platí o všem. Stejně tak, jako když vám v našem sportu, protože nejsme profíci, přijde hráč rozhozený tady z práce nebo z domu a vy to nevíte, nemáte to pojmenovaný, nemá ten hráč třeba důvěru, že to s váma může řešit, tak v tom tréninku dobrý nebude a ve chvíli, kdy ten trenér to třeba neumí rozpoznat a ještě na něj začne tlačit, tak to může vést k nějaký dlouhodobý frustraci toho hráče a určitě je to minimálně jeden ztracený trénink a v dlouhodobém horizontu je to i nějaké nabourání třeba vztahu mezi tím trenérem a hráčem, takže to mentálno je všude ve všem, co děláme a se o tom od té doby jsem si uvědomil, že to je důležité, tak se o tom snažím hodně přemýšlet a pracovat a pořád se mi to určitě nedaří tak, jak bych chtěl. No ale každopádně to povědomí je veliký. Já si myslím, že největší náš problém celoživotní je nevědomost. Jakmile už něco víme, tak už s tím můžeme jako pracovat a nevědomost je největší problém, ale ty mi zníš trošičku, Honzo, jak z jiný planety, jo? Protože já pocházím z fotbalového prostředí a já si myslím, že fotbal je takový fenomén, že velmi často reaguje pozdě, dost konzervativní sport. A třeba já se ve vašem prostředí cítím velmi dobře, protože spolupracuji s fotbalistama jako mentální kouč a mi to hrozně nabíjí, protože právě to vaše povědomí o tom, že to je opravdu součást toho výkonu, my pořád tam máme v tom fotbale, jako když na to nemáš, tak to nehraj. A nebo my velmi rádi prostě se schováváme za tu psychiku, nazvali jsme to psychicky, hráči to nepobrali fyzicky, tam ty byli na tom psychicky líp, jo, ale my to máme jako vždycky jako vysvětlení toho, co se to nepovedlo, ale u nás pořád ve fotbale platí, se traduje, že jako tohle trénovat nejde. Jo? A mi to od tebe zní pořád jako super. Jo? To znamená, teď mi třeba zkus říct, nebo řekni, když máš o tom takovéhle povědomí, jak s tím pracuješ, jak teda podle tebe ideálně by mělo opravdu fungovat, třeba jsem pochopil, že mentální kouč ano, v týmu, tak mi řekni, jako jak se to představit, jak si myslíš, že podle tebe by to mělo fungovat jako ideálně, protože u nás je to právě tak, že trenéři by podle mě z fotbalu z 99% nepustí prostě kouče do kabiny, protože si to hodně hlídají. No tak to je samozřejmě o tom, že nejdřív to musí věřit ten hlavní trenér sám. Jako ve chvíli, kdy já to teď vezmu trošku z pozice sportovního ředitele, tak ve chvíli, kdybych já jako sportovní ředitel přišel za jakýmkoliv z hlavním trenérů a řekl bych mu, ale tady máš mentálního kouče, on teď s tebou bude pracovat, tak si myslím, že by to vnímali třeba jako určitý projev nedůvěry ode mě. Takže
jestli to mám nastavit, nebo říct, jak to vnímám teď já jako v klubu, tak to není pro mě mentální coach v týmu, ale je to mentální coach v klubu. V celém klubu. Ten ideál v mých očích je, aby to byl jeden člověk, který vlastně tu práci s mentální stránkou dokáže udržet v nějaké kontinuitě. A určitě je potřeba jít ze zora, mít okolo sebe ty lidi, kteří budou v tom vidět smysl. Takže si myslím, že se musí začít pracovat nejdřív s těma trenérama a pak se dá jít pracovat s těma hráčema. A je to o tom postoji a o té otevřenosti těch lidí. Samozřejmě strašně těžký. A vidím to okolo sebe, myslím si, že v minulosti, nebo nemyslím si, já jsem v minulosti takový byl taky, že ty trenéři, kteří jsou nastavení, že všechno si udělám já sám, že jsem největší odborník na životosprávu, největší odborník na kondici, největší odborník na taktiku, největší odborník na dovednosti i na to mentální nastavení, tak to je samozřejmě jako problém. Myslím si, že se čím dál tím víc ukazuje, že pokud člověk chce být úspěšný, tak potřebuje mít okolo sebe tým úspěšných lidí, kteří mu k tomu budou pomáhat a to z toho dost vychází. Ty v klubu kladenským, Kanonýrech Kladno, vlastně funguješ i jako sportovní ředitel, tak, nebo manažer, zároveň u trénování a týmu, tak mě třeba zajímá, jak jsou na tom ostatní trenéři, třeba mládežnický s tím povědomím, vůbec o té mentální složce. Jak to vidíš u těch ostatních týmů? Myslíš u ostatních družstev v rámci našeho klubu? Tak my jsme měli nějaké přednášky, kdy jsme vůbec zvědomovali tady tuhletu stránku. A jedna věc je, když lidi slyší takovouhle přednášku, tak jako jestli jim to dává smysl. A druhá věc je, že pak stejně je potřeba jít do té konfrontace 1-1, protože já jsem to třeba jako trenér taky tak měl, že jsem byl na nějaký přednášce a říkal jsem si, jo, tak já tohle přesně takhle dělám, jo, to mi ten člověk mluví z duše a takhle přesně funguju. A pokud člověk nedostane zpětnou vazbu, hele, tak to není. Jo. Což je taky o tom, že třeba ty lidi musí mít tu důvěru, že tu zpětnou vazbu jako unesete, jo, ať už nějaký hráči nebo vaši kolegové, tak pokud takovou zpětnou vazbu člověk nedostane, tak nemůže jako dojít k tomu uvědomění, že by vůbec na čemkoliv potřeboval pracovat. Když se teď bavíme konkrétně o té mentální stránce, tak na tom k tomu uvědomění prostě nedojde. Takže my jsme k tomu přistoupili tak, že máme vlastně čtyři šéf-trenéry, profi trenéry, s kterými pracujeme v nějaké užší skupince. Teď nám bohužel samozřejmě jako všem nějaký kontinuální práce hodil ty vidle covid, ale budovali jsme, máme připravenou koncepci, kde v rámci koncepce nemáme jenom herní cíle, dovednostní cíle a kondiční cíle, ale máme právě i ty mentální cíle. Když jsme to chtěli do té koncepce zapracovat, aby jsme věděli, v jakém věku s těma dětma, rodičema už budeme pracovat na nějakých konkrétních věcech, aby jsme dokázali tvořit tu hráčskou osobnost samostatnou. Vůbec tady tyhle ty věci se jako vydefinovat, že chceme ty samostatní hráče a jestli se tak chováme, jestli máme prostředí na to, aby jsme budovali samostatní hráče, zodpovědní hráče. Takže jsme k tomu přistoupili takhle přes tu společnou metodiku nebo koncepci a bohužel nám covid zastavil ten krok, kdy jsme měli připravený, že půjdeme do té praxe s těma jednotlivýma hlavníma trenérama, řešit to s nima a otvírat ty témata. Co jsem si vyzkoušel, co je určitě důležitý, tak jsou i tréninky a semináře pro trenéry, nejenom pro ty hráče, ale trénovat ty trenéry v jakýkoliv z těch oblastech, o kterých se bavíme, a součástí toho je určitě i mentální coaching, takže jsme měli na Kladně už jednou takový trenérský kemp, vícedenní setkání, kdy jsme řešili trenérské vzdělání a měli jsme tohleto připravený, ale bohužel v té současné situaci nám to nebylo umožněno. Honzo, já mám ve fotbalu poměrně velkou zkušenost nebo dlouholetou zkušenost s ligovým fotbalem, třeba i s tím vrcholovým, ale to, co jsem jako nikdy nezažil na vlastní kůži, co mám jenom z teorie nebo jenom zvenku, je třeba působení u národního týmu, jakýkoliv, ať už mládežnického nebo toho dospělého, to mě nikdy nepotkalo a tam mě to hodně zajímá, protože ty jsi jeden z trenérů reprezentace národního týmu do 19 let a z mýho v tuhletu chvíli teda laického pohledu si myslím, že tam přicházíte, vybírají tam hráči, kteří mají nějakou kondici, jo, mají nějaký taktický povědomí, nějak se na tom hřišti chovají, si nějakým způsobem vybírají a podle mýho, říkám znova, spíš laického pohledu je to,
Je to opravdu jako hodně o té mentální, což je o tom, jako aby to fungovalo jako tým a dalo se to dohromady. Jaký to je? Jaký je rozdíl této složce třeba, nebo ta práce vlastně s těmi hráčema, když to máš klub a třeba ten nároďák? Ten rozdíl je obrovský. Samozřejmě moje zkušenosti. Já jsem teď nastoupil jako člen realizačního týmu do nového dvouletého cyklu, který by měl vyvrcholit teď v dubnu na domácím mistrovství světa v Brně. Ten předchozí cyklus dosáhl vlastně největšího historického úspěchu, kdy vyhráli mistrovství světa ve finále proti švédskému nároďáku, který já osobně považuji za jeden v té juniorce z nejnabitějších za poslední dekádu. A jedním z těch receptů právě byla spolupráce s mentálním koučem, konkrétně s Tajbem Martinovi Daňkovi, který tam funguje dál i teď v tomto cyklu s náma. A na každé akci my se prostě tomu mentálnímu nastavení věnujeme, protože ty hráči tam samozřejmě přichází v nějakých rolích zvyklých z toho klubu. A klíčový určitě v té reprezentaci je, aby chápali, jaká je ta jejich role, jak ji vnímají ty ostatní hráči i ten realizační tým a dokázali si efektivně najít to místo, v kterém budou nejvíc pro ten tým platný. Což samozřejmě v té reprezentaci může být těžký, protože pokud tam přichází hráč, který je z klubu zvyklý rozhodovat ty zápasy, být na přesilovce, být dominantní a najednou tam hraje třeba třetí pětku a takovou roli nemá a čeká se od něj větší pracovitost pro ten tým a větší obětavost, tak jako důležitý, aby ten hráč to vycítil, aby to bylo v tomhletom směru dobře vykomunikovaný. A v tomhletom směru se i v tom předchozím cyklu právě jako ukázalo, že i když třeba individuální kvalitu ty Švédi měli v porovnání s naším týmem daleko větší, protože tam měli spoustu kluků, kteří hrajou švédskou nejvyšší soutěž, což je něco jako NHL, hokej nebo teď Premier League ve fotbale. A ty naši kluci tady hráli jenom naši českou ligu, tak to, že ten tým byl výborně připravený kolektivně a ty role byly definované. A ty kluci, je to taková ta fráze, táhli za jeden provaz, ale hodně se jako tomu naproti šlo. Tak to určitě stáhlo za tím úspěchem. A my se na tom snažíme pracovat taky a na každý té akci. Bohužel jsme teda přišli o zápasy, díky tomu, že jsme nemohli hrát tady ty Eurofloorball Tour, ty třídenní turnaje proti Finsku, Švýcarsku a Švédsku. Tak o to víc jsme museli pracovat jinak, je to pro všechny nový a o to víc vlastně řešíme to mentální nastavení a tu práci s těma hráčema. Je pro mě osobně strašně zajímavý sledovat ten osobnostní rozvoj vlastně kluků, který, když na začátku toho cyklu do toho týmu přišli, tak samostatnost, být osobnost, schopnost někde se projevit, tak v těchto ohledech se oni za ty necelé 2 roky ohromným způsobem posunuli. Právě díky tomu, že s ním na tom ten realizační tým pracuje. A ten kouč je součástí toho realizačního týmu, je celou dobu s tím týmem, nebo je tam externě? Je to tak, že je celou dobu a vlastně i on v těch zápasech je na lavičce s tím hlavním trenérem a je to právě o tom, že to hodně vychází z toho head coache. Tady se konkrétně bavíme o Jardovi Berkovi, protože ten hlavní trenér se tam měnil, předtím tam byl Jirka Jakoubek a ten realizák tam zůstal vlastně podobnej, jenom se doplňoval a ten mentální coach se nestará jenom o ty hráče, ale stará se i vlastně i o to, aby to dobře ladilo v tom realizáku a i o tom, jak vnímají ty hráči ten realizák. Což je super mít tam vlastně člověka, který je tam celou dobu s náma, ale na druhou stranu má dostatečně odstup a dává zpětnou vazbu na to, jestli pracujeme efektivně. Ale mě jako hodně zajímá, to znamená, tam je nějaký sezení třeba realizáku s tím týmem a ten mentální kouč do toho může vstupovat, anebo má vlastně vlastní prostor, když se říká, teď je sezení třeba s mentálním koučem? No, máme několik meetingů za den tady v těchto minikonceptech toho soustředění a samozřejmě řešíme taktiku, řešíme video, řešíme složení toho tréninku, na co se budeme zaměřovat, ale pak jsou vyloženě vymezený úseky, kdy
je tam mentální coach a má připravený téma podle toho, co třeba i my vnímáme, nebo ty hráči vnímají, že by bylo potřeba nastavit nebo řešit a dávat těm klukům zpětnou vazbu a samozřejmě vytváříme nějaký vnitřní pravidla. Já zase nechci zabíhat do velkého detailu, ale ten mentální coach jako hodně pomáhá řídit ty vnitřní pravidla, to nastavení a právě i ty role, a aby si ty kluci uvědomovali, že tyhle ty věci jsou taky důležité. To je hodně zajímavý. Třeba ty hráči mají i možnost jako třeba se nakontaktovat s tím koučem na nějaké osobní setkání, nebo to tam neprobíhá tyhle věci, nebo rozhodou si o tom sami? Mají tu možnost. Vlastně, když byla tady ta první vlna koronaviru, tak jsme dokonce na dálku měli vlastně s klukama videomeetingy, nebo respektive head coach s mentálním trenérem měli videomeetingy, kdy se rozdělili do skupin, každá ta skupina pracovala na něčem, co ten tým chce budovat, pak to dávali dohromady, takže to bylo taky přínosný. A vlastně tam probíhá, nevím, jak moc kdo je v tom znalej, ale ten individuální screening barev, ty asi víš, o co jde, já to nevím moc jako vysvětlit, nejsem na to odborník, ale tady tím screeningem prošli jak hráči, tak realizační tým a mentální kouč vlastně dával zpětnou vazbu každému účastníkovi a zároveň my pak jsme schopni jako vidět, jak spolu fungujeme dohromady, ať už realizák, nebo ty hráči dohromady, anebo ten celek. Jsou ty barevní profily, musím říct, že jsem si to nechal udělat sám, jako ze zvědavosti, jsem hodně zvědavý na tyhle ty věci a moc mě to překvapilo, musím říct, protože já jsem člověk, který jako mě stačí pochopit. Já spoustu v životě nebo ve sportu nebo ve své profesi mě stačí pochopit, proč něco dělám, proč jakože jsem takovej, jo, a mě se vlastně v tu chvíli jako hodně uleví a už to nemusím ani kolikrát jako dál řešit, ale mě stačí to uvědomění toho, že to tak je a proč. Jo, takže tohle třeba myslím, že je hodně zajímavý. No. Ty jsi zmínil dvakrát už ten koronavirus, takže jaký si myslíš, že vlastně, jak je to pro ty hráče, no průvez pro ten sport psychicky náročný a jak vnímáš ty vlastně koronavirus a sport? Myslím si, že to je hodně náročný. Když to vezmu globálně, tak mám z té situace, kterou teď tady máme velký respekt, protože se bojím, jaký dopad to na sport vůbec v naší společnosti může mít. Protože z pozice sportovního ředitele se snažím hodně přes šéf trenéry sbírat si zpětnou vazbu a vnímat to, jak se lidi do náma trošku umělejch podmínek pro sportování a vlastně hodně individuálního teď sportování, tak jak se ty lidi zapojujou a to procento a nějaký, jak to říct, nadšení z toho, že můžou něco dělat, klesá čím dál tím víc a mám velký respekt, jaký to bude mít dopad až a nikdo nevíme, kdy se zase dostaneme do normálu. A mám obavu, že to množství lidí, kteří chtějí sportovat, to může stenčit. Takže v tomhle směru složitý. Co se týče potom toho profi nastavení, tak jako je samozřejmě super, že aspoň tohle může fungovat pomocí testování, že se ty nejvyšší soutěže můžou hrát. Samozřejmě třeba teď tady konkrétně pro nás tým, který hraje vlastně první ligu a má ambici postoupit do Superligy a od té doby, co já jsem přišel do Kladna, tak jsme vlastně nedostali možnost se o to poprát a bohužel asi tato sezona zase směřuje do toho, že tu možnost nedostaneme 2 roky po sobě, tak je to ohromně složitý, protože kdyby jsme byli klub a tým, který se chce někde držet jako ve středu, v klidném středu tabulky, tak to asi ty lidi budou vnímat taky jinak, než když vlastně následovali někde velké ambice a nějakou vizi něco vybudovat a nedostávají k tomu moc prostor, takže v tomhle směru je to těžký. Zároveň já to vnímám jako výzvu, já se snažím nezaměřovat se jenom na ty negativní stránky té situace, v které jsme a vnímám to tak, že je to takový velký test, jak tady v těchto podmínkách dokážeme pracovat i třeba ve srovnání s naší konkurence a snažím se i na hráče jako trenér hodně apelovat k tomu, že pokud mají dlouhodobý cíl stát se kvalitníma sportovcema, taky přesto, že teď je to špatný a nemají možnost
hrát, tak jako ten cíl, pokud byl dlouhodobý a byl zdravý, tak se vlastně nemění a snažím se jim zaměřit třeba pozornost na to, že teď díky tomu, že nejsou zápasy, tak je třeba teď prostor v tom tréninku zaměřit se na to, jak tu hru třeba okyslišit nějakýma novýma prvkama, protože když dám příklad, se hráč chce třeba učit nějakou novou kličku a do toho je sezóna, kde záleží na každém výsledku, tak je vlastně ohromně složitý v tomhle směru se ty nové věci učit a zakomponovat je do hry. Jo? A v tuhle tu chvíli my nejsme pod tlakem toho, že bychom hráli ty výsledkové zápasy, takže ty kluci si můžou zkoušet do té hry dostat prostě nové věci a učit se nové věci. Není to pro každého, je to pro mentálně prostě silný osobnosti, který se s tím dokážou stotožnit a já doufám, že je tohleto poslední sezóna, kdy nehrajeme a že kluci dostanou příležitost na těch věcech, na kterých teď pracují, takže dostanou tu příležitost příští sezóně to ukázat, že se dokázali zlepšit. Jak vlastně fungujete teď, nebo jaká je atmosféra vlastně v klubu teď? Nakladně. No tak my jsme do mládeže přišli s vlastně online projektem tréninku online, offline, což samozřejmě já jsem rád za každého hráče, za každého člena nebo za každou hráčku, která vidí tu motivaci v tom na sobě individuálně takhle pracovat, ale postupem času se to trošku ekologicky vyčerpává, protože jsme kolektivní sport a samozřejmě ty hráči to dělají kvůli tomu, aby byli v kolektivu, takže v tomhle směru je to těžký. A co se týče A-tým, trénujeme individuálně a je to vlastně taky složitý tady v tomhletom směru fungovat. Ve chvíli, kdy se to vždycky jenom trošku jako rozvolní, tak využijeme ty možnosti, které zrovna jsou, aby jsme tomu způsobili ten trénink, mohli do skupin nebo případně trénovat společně, ale je to složitý. Jak se budeme pomaličku blížit k konci našeho podcastu, vlastně k tomu, k té budoucnosti, tak mě ještě předtím zajímá jako jedna věc, protože ty jsi vlastně během toho velmi úspěšného angažmá, který jsi měl v Boleslavi, učinil takový jako zajímavý rozhodnutí, že se přesunul vlastně do druholigového Kladna. Dost jako lidí ve tvém okolí, co já vím, tak bylo jako, že se některé lidi i překvapil. Tak můžeš nějak odkryt vlastně ten tvůj způsob jako to uvažování, protože jo, to je z našeho fotbalového hlediska jsi šel ze Sparty, já nevím, do Chrudimi, no? Neskazuju vůbec jako kanonýry Kladnu, v žádném případě, jenom ten pohled takový, aby se někdo dokázal jako představit jako navenek, jo, jak to lidi můžou vnímat. No, tak překvapivý to bylo. Tak já jsem po 4 letech v Boleslavi cítil a otevřeně jsme o tom diskutovali s generálním manažerem, že se tak trošku jako naplňuje ten můj čas, protože když jsem do Boleslavy přicházel, tak za ty 4 roky se tam ten kádr poměrně obměnil. Boleslav každý rok díky tomu silnému zázemí a tomu týmu lidí, který tam je, tak byla víc ambicioznější, nejenom co se týče výsledků, ale hlavně způsobu práce. A samozřejmě s tím, jak jsme ty nároky na ty hráče zvedali a nakládali, tak se ukázalo, že v kombinaci s tím, že florbal není sport, kde by se ty hráči tím mohli živit, tak když musí kombinovat ještě profesní a osobní život, tak jak to teď dělá Boleslav, tak to není pro každýho. A za ty 4 roky se tam dost ten kádr obměňoval a vlastně ukončení každého toho hráče vám jako zanechá nějakou stopu v té kabině, protože vždycky si ty kluci udělají mezi sebou nějaký vztahy a vždycky ty hráči mají někoho rádi a třeba tolik nechápou ten krok toho trenéra, že někoho ukončuje. Já jsem cítil, že se začíná jako blížit ta doba, kdy se trošku vyčerpávám a považuji za důležitý, i s ohledem na to, jakou šanci jsem v Bolce dostal a co tam podařilo vybojovat, tak jsem považoval za důležitý tohle jako trefit a umět odejít včas, aby to třeba neudělalo nějakou výsledkovou nebo i herní krizi. Takže to bylo jako rozhodnutí, na kterém si myslím, že jsme asi byli s generálním manažerem ve shodě. Druhá věc je, že samozřejmě jeho představa byla, že bych v klubu zůstal dál na pozici u mládeže, ale pro mě je důležitý být jako v kontaktu s tím dospělým florbalem, takže jsem věděl, že z klubu budu odcházet.
Dal jsem nabídky do tří klubů ze Superligy, ale vybral jsem si Kladno a Kladno jsem si vybral z důvodu dlouhodobé vize, že jsem chtěl mít dostatečný vliv na to, ovlivňovat sportovní dění a ten způsob práce v celém klubu, a to mi nabídli kanonýři. Zároveň vnímám, že kanonýři mají dlouhodobě velký potenciál, který se nedařil využívat, a těšil jsem se, že pomůžu ten potenciál naplnit a ten klub posunout dál. Bohužel zatím, co jsem přišel, tak jsme ještě nedohráli ani jednou ligu, takže. Jak to vyšší moc, no. Vyšší moc, bohužel vlastně nemohl se z toho věřit, no. Tak ono, vzhledem k tomu, co jsme vlastně teď jako nakousli to téma nakonec ohledně toho koronaviru, taková otázka na závěr, zvláštní i ohledně tohohle, ale jestli vůbec to v této době jde, tak jaký vlastně máš plány do budoucna? Tak já jsem teď nově podepsal v kanonýrech smlouvu na vlastně po této sezóně další 3 roky, takže se hodně teď soustředím na práci pro Kladno. Pozitivně mě překvapili mladí hráči, který tam máme velký potenciál v těch klucích. Obecně i tu péči, kterou se nám podařilo za ty 2 roky od ty hráče hodně zvýšit, tak cítím z těch kluků velkou vděčnost, takže mě to v tomhletom směru dost naplňuje, takže hlavní fokus mám teď na kanonýry. Rád bych samozřejmě uspěl s juniorskou reprezentací. Laťka je nasazená vysoko a byl bych rád, kdyby se nám podařilo obhájit ten juniorský titul v domácím prostředí, to by bylo skvělé. A co se týče nějakého dlouhodobého výhledu, tak by pro mě byla určitě atraktivní nějaká zahraniční štace. Honzo, bylo to opravdu jako úžasně strávený čas, bylo to fantastické, já ti moc děkuju za tvůj čas, za tvoji energii, za to, že jsi se s náma chtěl sejít a se mnou o tom pobavit. Musím říct, jako, že jsem to čekal, nepřekvapil jsem mě, protože to bylo velmi příjemný. Hodně věcí jsem se jako dozvěděl, bylo to fajn a já ti za to moc děkuju a jsem ti za to vděčný. Díky moc. Já děkuju za pozvání a za prostor, ať se tady tomuhle pořadu daří. Díky moc. Ahoj. Díky. Naschle. Ahoj.